5 na 1. Tak by se dal jednoduše popsat závod, ve kterém psi nahánějí stáda ovcí. Dříve běžné řemeslo pasáčku je dnes již téměř zapomenuté. Pojďte se s námi podívat na jednoho z posledních, řekněme, kumštýřů v tomto oboru. Pár hvizdů a hned ví co a jak. Pastevečtí psi poslouchají na slovo. Tento upravený lov je prostě baví. Tak nejlepší ze všech těch plemen jsou border collie, je anglický. Jsou rychlí, výborně vnímají, naučí se velkou spoustu povelů a mají dobré instinkty. V praxi pes hlavně pomáhá přesunout stáda z bodu A do bodu B. Stačí jedno hvízdnutí a pes už ví, co dělat. Povely jsou pouze v angličtině. Zní líp a pes rozumí farmářům po celém světě. Lie down, ovce přived k nám, teď se začneme pohybovat jakýmkoliv směrem a ten pes povede ty ovce za náma. Takže jdeme třeba do vedlejší vesnice. Tak jdem. Psi začátečníci můžou kousnout. Proto nejsou ovce na závody ostříhané. Zůstává jim ochranná vesta z načechrané vlny. Na nějaké místo několik set metrů od vás zavede pomocník 5 ovcí. Vy vypouštíte ze startovního, od startovního kolíku psa. Ten ovce oběhne, vyzvedne, přivede k vám. Ale i je oddělí, provede skrz překážky nebo je za horizontem a není na něj ani vidět. Ličtí navigátoři se tak musí spolehnout, že pes doslova skáče, jak oni pískají. A pozor, takový dalekohled mají jen rozhodčí. U nás poměrně rozšířený sport v současné době, bych řekl, že ten trend neustále stoupá. Protože i takový gaučák v sobě může třímat smysly honáckého psa. Pro televizi Barrandov, Zuzana Dusbabová.